tom předchozím videu o Ecoroot HD jsme ukázali jenom tady ty základní věci, ale tady to mají spárované opravdu s tou krabičkou. A můžete se tady podívat tady, co máte navíc. Máte tady budíky, diagnostiku a tipy. Ta diagnostika ta tady nefunguje, zřejmě si budete muset načíst nějaké kódy pro konkrétní vůz. Tady vidíte jenom nějaké takovéto informace, to není použitelné, ale máte tady budíky a vidíte tady teplotu chapaliny, průtok vzduchu, zátěž. A když se třeba řeknete, že tento budík nechci, tak na něj ťuknete a můžete si vybrat z řady dalších. Tak já to tady jenom tady projedu, abyste viděli, co tu máte. Takže sem tady na tenhle budík dáme rychlost. Tady nás bude zajímat, jak máme plyn stisknutý a potom třeba tady si dáme, tady dáme, co bychom si tady mohli dát, teplotu nasávaného vzduchu. Víte, tímto způsobem si doplníte tedy na palubní desku další přístroje, můžete je využívat během jízdy a mít tak více informací o stavu svého automobilu.